Ahoj všichni, já vás vítám u tohohle videa. A tohle video je, že jsem si koupila v dráčeku novýho pečupáka, tak vám ho chci ukázat. Je to takovýto kapibara. Je hrozně roztomilej. Úplně ňu ňu. Že kapibara, teda nemá ocásek. To je takový hlodavec. A pes. Tady má dírku, ale tady má zoubek a tady má velký čumák. Ale neměl k sobě jakože doplněk, jakoby do ty dírky. Měl k sobě mikrofon. Já už jsem další dobu scháněla k LPS mikrofon. Že tak? Mikrofon. Potom. Hača. Toto. Potom k tomu byla. Toto. A potom hača, plánek. No, jako to. Ale to, tento pečupák je z kolekce Pets in the City. Pokud nevíte, co to je, tak je to takový to, jak je k tomu úplně, tak je to prostě taková kolekce. Jak je k tomu takový to úplně, jako dá se říct, království. Protože to je úplně hustý to Pets in the City. Já vám to klidně ukážu. Jak vidíte tady nápis Pets in the City. Takže a tady toho mal psnala a je úplně boží. Takže to by pro toto videjko bylo všecko. Já se s vámi loučím a pá pá u dalšího videa. A ty pojď taky. No, takže ahoj. Já se jmenuju. Prosím tě, pojď. Jo, a ještě jsem vám něco chtěla říct, že prostě ten kapibara se jmenuje Zoubek, ale když tak mi můžete napsat do komentářů nějaké vhodné jméno, ale mně se celkem líbí Zoubek, ale když mi prostě do komentářů napíšete třeba, nevím, něco je lepší než Zoubek, tak mi to vůbec nevadí, ale prostě kdyby se mi ani jedno z těch jmén nelíbilo, tak ho samozřejmě nepoužiju. Ale Zoubek je taky pěkné jméno, že? No nic, pa pa.